proč mi Lukáš ve 2021 na Instagram poslal článek. Generace Z má míň sexu než boomeři. Jak je to sakra možné? Vztahová psycholožka vysvětluje podstatu generační proměny lásky. A Lukáš mi k tomu napsal, ty vole, já už nemůžu. Dělejte něco, kurva, vemte to za mě, nebo chcípnu. Je to takový kokot. Ty vole, ale to je video, na který bych velice rád ty vole zareagoval. Počkej, chceš mi říct, že moje máma má sex častěji než... Ty vole, já když se nad tím zamyslím. Když bych zprůměroval posledních 5 let mýho života a života mojí mámy, tak moje máma za posledních 5 let měla 100% víc sexu jak já. Můžu potvrdit, já nemám žádnej. Dobré, čen. A okej, okay, ale kde je Stellar Blade?